svět se zpomalí, zpomalí. Ideálním tématem jsou vztahy. Je to proto, že je to něco, čím si každý člověk prošel a s čím se dokáže ztotožnit. Nám se moc neosvědčily témata ohledně peněz, majetku, vychloubání se, protože ty lidi se v tom asi moc nenajdou a spíše to jakoby naštve. Sloky by měly vypadat tak, že by měly být jednodušší, kratší, aby zbytečně nezahltili posluchače textem, ale určitě by v nich mělo zaznít vlastně to důležité, o čem ten trk je. Poslechni si, jak na to, a zapoj se do naší soutěže na TikToku Semtexu.